Transvestita. Jdeme na to. Jiří Lápus je entita, která otřásá naší komunitou v základech už přes půl roku. Avšak teprve dnes jsme si všimli, že jeden z mýmů, který byl ukraden z našeho Discordu, si získal celkem velkou popularitu na TikToku. Jakožto řádní a spořádaní občané jsme se rozhodli, že bude nejlepší vysvětlit pozadí celého tohoto incidentu a vysvětlit, odkud to ten Lápus vlastně přišel. Všechno to začalo s tímhletím incidentem. Absurdita toho faktu, že by si někdo spletl miláčka našeho národa Jiřího Lábuse s britským pedofilem, byla k neuvěření. Od té doby se Lábus držel v kolektivním podvědomí celé naší komunity a nemuseli jsme čekat dlouho, než se opět projeví naplno. V následujícím videu uvidíte klipy z mých streamů a následovnou tvorbu naší komunity, která reagovala na přítomnost Jiřího Lábuse. Lábus. Tohle je ta věc, kterou uvidíte předtím, než vás Lábus skonzumuje, víte co? No tak pojď ke mně. Já nevím, jak by to řekl Lábus. Jak zní? Jak se dělá Lábus hlas? Já bych předvedl svou novou hru. Já jsem Lábus. To je strašný. Lábus. Lábus, já teď nebudu dělat nic jiného, než prostě kretenský Lábus hlas. Lábus, trolení. Bude to nacházet prostě nějaký miniatury videí, které jsou jakože já trolím, haha, trolení, what the fuck, kde je můj dům? Trolení. OK, boomer. Trolení. Podívejte se na tohleto trolení. Já vím, že ty o svoje zdraví pečuješ. Trolení. Chodíš pravidelně na kontroly, měříš si tlak. Sám doma si měříš. Lábus. Já jsem Lábus. První jméno, které bude mezi hvězdičkami, bude jméno, které vyberu do tohoto playthrough. OK, Maďar je první. Dobře, ne, ono to neumí dě, Madar. Danieli, vadilo by ti, kdybych se místo toho pojmenoval Jiří Lábus? Já si myslím, že by to udělalo mě i spoustě dalších radost. Ale počkejte, Jiří Lábus má v sobě taky diakritiku. Ty jsi z toho Jilbus. Jilbus. To není vtipný. Jilbus. A tak se zrodil Jilbus. Náš nový anime protagonista do her tohoto typu. Jiří Lábus tech tip. Trolení. Herobrin je hacker, co tě trolí, Snyle, víš? Já zjízdil jeho polohu. A jméno je to ten slevný herec z té věci, co máme na televizním stolku doma na ovladač. A už vím televize, ale on to je Jiří Lábus, co je znám pro jeho hackerské trolící schopnosti. Jilbus. Jilbus a Oldřich. Nejlepší scénky. Jiří Lábus pořád to ještě umí rozjet. What the fuck? What the fuck? A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sam skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc.
Měj se. To je Gang of Heroes. Ó, oh, to je on! To je on! Je to lábur? To vypadalo jako lábur. Oh, no! Už jste slyšeli tu novinku o Donovi Lábusovi. Ach ano, ale ne Doné Lábusy. Já vám to zaplatím. To vypadá skvěle. Don Lábus, už je to tady. Rozumím, ta košile nadfouknutá a ty zuby. Holy shit. Neumím kreslit lábusy. Once again, I am shitposting. Tohle to je legitimně ta nejlepší věc, co kdy byla v Boru. Skvělá práce. Proč mám erekci? Proč mu to sluší? Green or... Jiří Lábus. A teď máte představu o tom, odkud vlastně Lábus přišel a kam směřuje. Proč najednou všichni šílí? Kvůli Lábusovi. Upřímně to všechno začalo jako velice hloupý mím, který se pak nějakým způsobem rozšířil mimo naši komunitu. A hej, budeme prostě rádi, když se ta pozornost vrátí zpátky i k těm lidem, kteří vytvářeli ty videa, i třeba k té komunitě jako takové, a jako pokud to přinese pár views i na můj kanál, tak budu jenom rád. Takže hej, sdílejte to, protože čím víc lidí bude vědět pravdu o Lábusovi, tím lepší bude náš život v téhle zemi.